stáč, pro boha. Ten úchyl, koukej, co dám na instáč. Mě to nezajímá. Tebe nic nezajímá, kromě těch pitomých kytek, lesu a... Tebe se to zajímá jenom mobil, jestli vypadáš dobře a aby se slíbila Martimu, jinak nic okolo. Cože? Marti se mi vůbec nelíbí. Morty, kam tu vlastně jdeme? Jdeme tady do lesa. Ten je ale zakázaný. Právě proto tam jdem. Jestli se bojíte, tak si jděte domů. Holky malý se bojím, měli bysme odvízt holky domů. Já jdu. Hej lidi, já mám super nápad, potřebuju cool fotečky na Insta, tak pojďte. A měli bys tady čím? Mám baterku, nůž. Hej lidi, pojďte sem. Co je? Koukejte. Hej čau lidi, tak jsem tady v Zákolanském lese a vůbec se mi to tady nelíbí. Mám z toho takový divný pocit, protože se to tam leje. Záhady Zákolanského lesa. Zákolanský les je tam moc to. To byl náš učitel Tonda. Možná se tam ztratí. Nebojte. Morte, odvedeme malý holky domů. Kdo bude poslední v lese, je sráb. Holky, počkejte. Morte? Morte? Kde je Mort? Holky. Morte? Pojďte ke mně. Co se děje? Chybí nám Mort. Morte? Morte, kde jsi? Ahoj lidi, právě se nám teďkon ztratil Mort. A nevíme... Hej! Co děláš? Chápeš, že tohle to není sranda? Holky, rozdělíme se do skupinek. Holky, vy půjdete spolu a vy dva půjdete se mnou vlevo. Nemůžeme tu zůstat? Ne! Musíme ho najít. Jo a holky, kdyby něco tak zakřičte, jo? Dobře. Morte, kde jsi? Morte! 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 Kde to je? Mamka. Tak je to světně. Hele, tamhle něco je. Morte! Ahoj. No ahoj. Tak kde jste? Jsme na... Morte, a jako bojíme se, ale nevypadá to tady vůbec strašidelně. Panenka. Tak ahoj. Holky! Slyšeli jste to? Omaga lidi, to už začíná být vážně nehezký. Lese. To nebyla vážně sranda. Maro, nechoď tam. Prosím tě. Morty? Když to je jenom sranda. Ahoj lidi, Morta jsme našli, je úplně v pohodě. Že jo, Morte? A ten les nebyl vůbec Parča? Co?